řeknu nejlepší k narozeninám, protože 18 má člověk jenom jednou. Tak, že je to tak. A říkali mě, že jste nervózní, tak vůbec nebuďte nervózní, protože ti lidi přišli všichni jenom kvůli vám. Minulý týden jsme se s kamerou vydali do Soběsuk u Plumlova za paní Květoslavou Grmelovou. Ta slavila neuvěřitelné 104. narozeniny a je tak jednou z nejstarších dam Olomouckého kraje. Popřát vítání paní pocházející z Drahan přijel i krajský hejtman s kyticí a košíkem regionálních dobrot. Pro mě to není hlavně povinnost, pro mě je to radost, že ti lidi se dožívají vysokého věku, je vidět, že i naše zdravotnictví jde dopředu. Já jsem přišel popřát hlavně, aby v rámci možností bylo to zdraví co nejpevnější, aby se paní dařilo, líbilo, no a abychom se potkávali pár let ještě na každé narozeniny. Slíbil jsem, že na každé narozeniny, když budu pozván, tak přijdu, protože si myslím, že to už je věk, kdy každý rok je kulatina. Co dělat, aby jsme se dožili takového krásného věku? Já nevím, nechci mě žít, pracovat, co zastane člověk, a ostatní už podle jeho gusta. No já jsem ráda mezi nimi, taková se cítím nějaká lehká. Ještě. Takže spokojená? Ano, spokojená bych byla, ale domov táhne. Paní Grmelová žila pestrý život, zpívala v kostele nebo třeba hrála divadlo. Porodila jediného syna, kterého miluje a je mu vděčná za to, že se o ní stará. Má 4 vnuky a 3 pravnoučky. V domově pro seniory jen pár měsíců a tak si stále zvyká. Mám informace, že je spokojená, že se zapojuje do společenských aktivit, tak jak celý život byla zvyklá být mezi lidmi, pokud jí to její zdravičko dovolí. Domov pro seniory je příspěvkovou organizací města Plumlova. V současné době je zde 55 uživatelů s průměrným věkem 83 roků. Zázemí zde tvoří 1- a 2-lůžkové pokoje se sociálním zařízením. Takovýchto domovů v menších obcích v Olomouckém kraji moc není. Realizace byla někdy kolem roku 2000 v ceně zhruba 60 milionů korun. Do provozu šel domov v roce 2002. Na doporučení okresního úřadu a okresní radové tehdy jsme získali dotaci a stavba se realizovala. Domov pro seniory Soběsuky je zasazen do příjemného prostředí. Útočiště zde nachází lidé z blízkého okolí, aby měli blízko k místu, kde strávili kus života.